Organizátoři reprezentačního plesu Zlínska letos připravili jeho 15. ročník. Návštěvníky čekala swingová i cymbálová hudba, magie, ale především tanec. Ples jako každý rok moderoval Jan Čenský. Tentokrát však měl premiéru s kolegyní moderátorkou a zpěvačkou Bárou Kodetovou. Já bych poprosil, aby jsme přivítali Báru Kodetovou. Teď zrovna o vás mluvíme, Báro, a já vás shodou okolností chválím. Děkuji. Ne, takže vlastně Bára je tady v premiéře a nepřijela sama, takže se moc těšíme na vystoupení Pavla Šporcla. Houslový virtuos Pavel Šporcl rozezněl oba připravené sály až v pozdních večerních hodinách. Ještě před ním na ples přijela česká zpěvačka balad, swingu, jazzu, ale také šanzonu Jitka Zelenková. Já jsem si to užila náramně, protože jsem tady zpívala ve dvou krásných sálech. Všude byli báječní hosté, kteří tančili, bavili se. Ale hlavně já jsem šťastná, že jsem opět po dlouhé době navštívila Zlín, protože já to tady miluju. Zejména na jaře, když je tady spousta zeleně a spousta květin. Takže to je takový začátek jara a jsem ráda, že jsem tady mohla zaspívat a bylo to hrozně fajn. Zpěvačka zaspívala několik známých písní, kterými roztančila jak zlatý, tak stříbrný sál. Zatančit si na písně Jitky Zelenkové přišel také hejtman Zlínského kraje Radim Holiš. Tak já jsem ji viděl poprvé naživo. Minule tady byl Vašo Patejdo, takže opět zážitek. A po Hance Zagorové, kterou jsme viděli kdysi dávno, tak další nostalgický zážitek v tom, na čem jsme vlastně vyrostli. Připomnělo nám to mládí, všechny ty písničky. No a věřím, že to užili všichni tady v sále. Slovenský zpěvák a skladatel Vašo Patejdo byl hostem nejen minulého ročníku, ale také několika ročníků předešlých. Letošní 15. reprezentační ples Zlínska se tak konal k poctě loni zesnulého umělce.